Já vám přeji krásný den. Taky jste si všimli, že poslední dobou kolem nás přibývá nespokojených lidí, lidí, kteří si neustále na něco stěžují, kteří nejsou spokojeni se svým zaměstnáním, ale nemají sílu nic změnit. Já moc dobře vím, o čem mluvím, protože kdysi jsem taky taková byla. Byla jsem nespokojená se svým zaměstnavatelem, byla jsem nespokojená se svým životem. A došlo to tak daleko, že došlo k mému vyhoření. Možná ten stav někdo z vás znáte, ale pro mě to byl měsíc mého života, který byl úplně mimo realitu, ale bylo to něco, co mě otevřelo oči. Já jsem v tu chvíli pochopila, že nikdy, i když budeme sebe lepšími zaměstnanci, tak nikdy nebudeme si nevyděláme tolik, kolik bychom chtěli. Nikdy nebudeme pro toho zaměstnavatele partner. Takže já jsem začala hodně rychle měnit svoje vnímání svého života a začala jsem hledat. Začala jsem hledat větší smysl, svobodu, nezávislost. Prostě jsem nějak podvědomně si začala uvědomovat, že život je o ničem jiným, než chodit do práce a být neustále ve stresu. A trvalo to ještě další 4 roky, než jsem našla společnost, kde jsem si mohla rozjet přivýdělek, kde jsem konečně po téměř 2 letech mohla opustit svoje zaměstnání a začít vlastně podnikat, začít pracovat v té společnosti na plný úvazek. A dneska musím říct, že jsem spokojená a šťastná, protože dělám práci, která mě baví, která mě naplňuje a která mě dokonce i uživí. A konečně přišla taková ta časová i finanční svoboda. Konečně žiju ve světě, ve svobodném světě, protože ten svět svobodný si utvářím tady já sama vnitř. A od toho se odvíjí to, co potom prožívám každý den. Je to neuvěřitelná jízda. A chtěla bych vám říci, pokud cítíte, že nejste spokojení v tom, co jste, co děláte, tak hledejte řešení. Protože pro každého je tady připraveno řešení. Nikdo nemusí zůstávat tam, kde není šťastný a spokojený. Takže vám přeji, aby se vám to co nejdříve podařilo, a abyste žili život takový, jaký vy si představujete.